se tak jednoduché, jako jeho ostatní kolegové, moc gratulujeme. A teď druhá a první příčka. Stříbrnou medaili si z dnešního šampionátu odnese číslo 50 Filip Šťastný. A kategorii do 75 kg vyhrává číslo 15 Stanislav Cerman. Teď právě v těchto chvílích dochází k dekorování. Soutěžící si vychutnávají ty sladké chvíle, kdy na jejich krcích visí ty vysněné medaile, jejichž zisku pocítili veškerou přípravu a péči o svoji skvělou formu. Teď si gratulují a já bych prosil o fanfáry pro vítěze. Na které se nezapomíná, děkuji Vesku Kové.